Poslední megabox, prosím, prosím, prosím. Dejte mi jiničku, dejte mi svítící krásou jiničku. Co? Co? Zdarec lidi, vítám vás u nového videa ze hry Brawl Stars a dneska tu máme opět fanouškovský opening. Tomuhle týpečkovi už jsem jednou opening dělal a otevřel jsem mu Leona, dámy a pánové. A já doufám, že mu dneska otevřeme další legendu, tyjo, bylo by to super. Takže, co po mně Dano chce? Jo, abych mu určitě řekl o jeho Instagramu, který nechám dole v popisku. Hoď mu tam follow, jestli mu tam nehodíš follow, tak uvidíš. Já tě sleduju. Co chce teda, abychom udělali? Má tady 59 gemů, což znamená, že chce koupit prý skin na Piper. Ó, talesta. Jak se jmenuje? Calavera, Piper. Ó, dobře, tak my ho koupíme. Je slevněna, takže proč ne? A doufám, že tenhle ten skin na Piper nám přidá trošku štěstíčka. Tak, hned ho tady hodíme. Paráda, select. Tyjo, tato se mi hodně líbí a možná i přemýšlím, že si ji koupím na svým účtě. Jinak teda, co mu chybí všechno, je docela bad, protože tady má jenom tři legendy, které mu chybí. A kolet, kterou teďka otevřeme samozřejmě. Ale tři legendy, zajímá mě hodně to procento mě zajímá. Oh shit, tady je ten zelený El Primo, dobře, nebudem se na něj dívat, protože tohle stejně není můj účet, tyjo, ale... Stejně bych se asi nepořídil, takže legendáry 0,1%. Uvidíme. 55 beden, takže začneme asi s tou kolet, bych to viděl. Kde seš kolet? Oh, tady je kolet. Tak jo, paráda, máme kolet prvního brawlera, chromatik, jistý na drop. A začneme asi teda pěkně od začátku, máme tady ještě skin na Poka, takže tvůle, má tady nový tři skiny, to je paráda, tyjo. Megabox, tyjo, možná si ty megaboxy asi necháme na konci, nebo na konec, tyjo. Tak máme tady Big Box, dobře, on je na maxu ten chlapec. Máme tady piny, tak to jsem hodně zvědavý, jestli nám něco super padne. Co to je? Pin na Sprouta piny a tyjo, pin na Sprouta, zajímavý. Tak jo, budeme to házet samozřejmě na kolet, protože nic jinačího tam asi není. Dobře, kolet, tohle jsou asi hodně rychlý opening, tyjo. Tak máme tady megabox, ten přeskočíme, máme tady coiny. Big box. Oj, nevadí. 100 powerpointů hodíme zase na kolet, klasický, big box další. Dobrý, nevadí. Jenom já mu potom za chvilku hodím, až se dostaneme třeba takovým 50. týru, hodím mu tam tyjo nějaký power up na nějakou postavu. Ať třeba můžou padat i nějaký ty star powery, uvidíme. Tak, brečící kolet, já teďka taky půjdu brečet, tyjo, si mi něco nepadlo, sokro. Tak, big box, dobře, nic, zajímavý. Dovej, další pin, tyjo. To ani nevím, co to je, jestli, jo, to je deníček, já myslím, že žery třeba čokoládu nebo tak. 100 powerpointů na kolet. OK, dobře. Coiny. Tohle stá kolet je co? Srdíčková? Jo, moc pěkná. Tak další big box. Škoda. Tak další big box, už budeme skoro u 50. týru. Jo, těch 55 odměn, jako ono to docela uteče, tyjo, dámy a pánové. Jinak pokud byste chtěli taky otevřít nějaký ty megaboxy, tak připomínám, nejlépe nad 50 odměn, aby tam bylo, protože vím, že mnozí z vás mě píšou, že máte třeba 20 odměn, ale to je takový, že 20 odměn vlastně otevřu, dá se říct hned, tyjo, do 5 minut. A to je takový, že to je strašně šnel, tyjo. Takže máme tady dvoječku, jednička tam bude svítit, co to bude? Takže, nějaký star power, gadget? Narika, dobrý. Aspoň něco, dámy a pánové. Tak máme tady nějaký pin další. Ten devil, tyjo. Kolet, masakr. Takže mám nějaký coiny. 1900. Takže hodím tyho Karla, protože... Nevím. Surge. Počkej, to nehodím, tyjo. Já jsem se měl zeptat, koho jsem měl hodit na osmičku, ale... Dal jsem si to podle trofejí a vidím, že za Karla hodně hraje. Tak... Asi jsem snad neudělal nic špatně, když tak se omlouvám, velice se omlouvám, když tak, tyjo. Tak jo, tady máme ten megabox, jedeme dál. Coiny, big box. Nic, dobrý, na kolet zase. Máme tady, tohle je super, rage, tyjo, na kolet, hodně super. 200 powerpointů, yeah.
Tady máme brečící. Dvoječka, škoda. Zase na kolet, dobrý. Megabox, ten si necháme nakonec. Tady je co, srdíčková kolet? Jo, hodně super. Koukal jsem se, že tady dál má normálně i další megaboxy, který si neotevřel ve spodním pásu. Což, docela super, dámy a pánové. Tak jo, tady máme další skin na kolet, teda skin, pin. Jo, ta pin už bude taky na maxu. Teda, co jsem říkal, ta pin už bude taky na maxu. Myslel jsem si, že ta kolet už bude taky na maxu, tyjo. Tak máme tady nějaký coiny. Jo, už je na maxu, dámy a pánové, takže za tuhle ten, za tyhle ty powerpointy dostaneme megabox, takže super, dáme si napřed skin na kolet, ďábelskou, tyjo. Hell yeah, tahle stav vypadá strašně úžasně, tyjo, mám ji taky na svým účtu a vypadá účtu a vypadá vážně senzačně, dámy a pánové. Takže jo, co tady máme? Máme piny a máme tady ještě jeden beatbox tady máme. Oh, škoda. A máme tady ještě teda piny. Máme tady jeden megabox, druhý megabox, třetí megabox, čtvrtý megabox a pátý megabox a šestý megabox a sedmý megabox. Osm megaboxů? Dobře, ale prvně si otevřeme asi ty piny, protože... Ježiši, to jsou zase ty, jo. Dropy tady, Jesse, Pam, smějící se a pokop, palec nahoru, hell yeah, dobře. Tak jo, začneme pěkně od začátku. My tam chceme svítící jedničku. Dobře, nic, nevadí. Pokračujeme dál, druhý megabox. Up, nic, bohužel. Další megabox. Dámy a pánové, pojď, jedničku. Jo, je tam. Co tam bude, Bude tam něco super nebo... Ježiši, gadgetano. Parli ho, tyjo, paráda. Paráda. Další megabox. Jednička. Ne žlutou, červenou chci. Já chci červenou jedničku, sakrble. Tak pojďme, Tyjo, kdybych mu otevřel tu Ember, to by bylo boží, tyjo. Ale já nejsem takový šťastko, tyjo. Pane bože, tak to bylo hnusný, tyjo. Nic, jenom coiny prostě. Počkej, já jsem neměl otevírat, měl jsem, tyjo, si něco vylepšit. Jednička, co to bude? Dámy a pánové, prosím, ať tam je něco. Star Power na Leona. OK, dobře. Máme tady poslední megabox, ale ještě mu... My máme tolik goldu, já jsem mu měl něco vylepšit. Tak jo, máme tady Surge na devítku, Jackie na devítku a ještě mu hodíme Piper na devítku a Koldiáka na devítku a už nemáme. Nevím, jestli se dostaneme na sedmičku s tou kolet, ale myslím si, že ne, tyjo. Ale myslím si, že asi určitě ne. Ne, ani na šestku. No dobře. Tak jo, máme tady poslední megabox. Prosím. Dejte mi jedničku, svítící krásnou jedničku. Co? Svítící trojka? To znamená, že tam padnou tři věci. Tři nové věci. Ne, co to bude? Tři nové věci, děláte si prdel ze mě? Tak jo, máme tady gadgeta na Mortise. Tak jo, jdeme dál. Star Power na El Prima. A poslední. Jej, gadgeta na Surge. Joj, tyjo, jako... Chtěl jsem tam nějakou legendu, tyjo, ale... Ale tři věci, dívejte na to, to je nádhera. To je z jednoho boxu tři věci. Super, akorát škoda, že tam nepadla žádná legenda, tyjo, dámy a pánové. I když tohle to byl docela super opening, líbilo se mi to, díky moc, tyjo chlapče, že jsi mi půjčil zase znovu účet. Já vím, že ve mně máš důvěru, já jsem ti to chtěl nějak oplatit, ale sakra, legenda žádná nepadla do psí díry. No nevadí, snad příště, tyjo. Jinak... Nezapomeňte dolů Instagram na tohle borca, dejte mu tam follow, tyjo, a tohle to bude z dnešního videa úplně všechno, doufám, že se vám to líbilo, mějte se krásně, čus.